Když spustím propagaci nemovitosti, během pár týdnů vidí vaši nabídku desetitisíce lidí. Využívám totiž mnoho prodejních kanálů a zdaleka nespoléhám pouze na inzertní realitní portály. Díky tomu je v mém podání prodej efektivnější. Řešíte právě teď prodej nemovitosti? Já jsem jen AI verze realitního makléře Tomáše Kučery, ale Reálný Tomáš prodal již přes tisíc nemovitostí. Ozvěte se mu a rád vám řekne, jak úspěšně prodá i tu vaši.